Přímo v centru Prahy, jen pár kroků od Staroměstského náměstí, si můžete se svými přáteli dopřát netradiční zážitek v podobě pivních koupelí, které jsou už od středověku prověřenou léčebnou procedurou. Když se pro návštěvu pivních lázní Bernard rozhodnete, nepotřebujete mít sebou vůbec nic. Ručníky, prostěradla i froté pantofle jsou vám k dispozici zdarma na místě. Plavky nejsou potřeba, ale jestli je někdo nutně vyžaduje, bránit mu nebudeme. Nejdůležitější je pro nás rozdíl našich pivních lázní oproti lázním podobného typu. Zakládáme si na tom, že máme jen omezenou denní kapacitu, kterou nechceme účelně navyšovat. O to více se soustředíme na zachování komorní atmosféry a nerušeného soukromí. V praxi to znamená, že po celou dobu vaší návštěvy jsou lázně pro ostatní zájemce uzavřené. Nikdo další, ani náš personál, nepřijde do styku s našimi klienty v době, kdy jsou nazí. Soukromí je plně zachováno a spolu s kvalitou je pro nás na prvním místě. Obsluha lázní je k dispozici po prvotní instruktáži pouze po zazvonění zvonkem, takže není potřeba se zbytečně ostýchat. Relaxační procedury jsou rozděleny do několika částí. První z nich je koupel v pivní lázni v originální velké vaně pro 1 až 2 osoby. Maximální kapacita jsou 4 osoby ve 2 pivních vanách najednou. Lázeň je spojená s neomezenou konzumací piva Bernard. Originální receptura pivní koupele, bohatá na vitamin B a proteiny, byla pečlivě navržena sládkem pivovaru Bernard panem inženýrem Milošem Kotoulkem. Nutné je dodržet správnou teplotu, dobu lázně i správné dávkování přísad. Pivní koupele prospívají zdraví. Díky unikátnímu složení lázně v kombinaci s pitím piva se tělu dostává blahodárných účinků. Pivní koupele pomáhají správnému prokrvení, regeneraci pokožky a vlasů a navíc prospívají nervovému systému. Koupele v pivních lázních mají rovněž příznivé účinky na detoxikaci celého organismu a na krevní oběh, zejména na špatné prokrvování končetin. Příznivý účinek mají i na gastroimunitní systém, odstraňují bolesti kloubů a odbourávají stres. Pivo Bernard, které je exkluzivně dodáváno do našich pivních lázní a které si během procedury sami a bez omezení čepujete, je vyráběno tradičním způsobem z nejkvalitnější odrůdy českého chmele. Pivo není pasteurizováno, proto si zachovává svou kvalitu, chuť i vůni. Při jeho výrobě není použito žádné chemie k umělému prodloužení životnosti. Další část procedury je relaxační. Obě trvají lehce přes hodinu a pokud využijete kombinaci s masáží, pak zhruba 1,5 hodiny. I v druhé části je zachováno vaše plné soukromí. Častá otázka je, zda se u nás opravdu koupete v pivu. Odpověď zní ano i ne. V klasickém pivu, které má teplotu kolem 8 stupňů Celsia a obsahuje kysličník uhličitý, byste se asi koupat nechtěli. Naše ozdravná směs je vyrobena z převážné většiny surovin, které se pro výrobu piva používají, a po rozmíchání ve vodě vám dodá ten nejpříjemnější pocit z teplé pivní koupele. Aby vám pocit znovuzrození vydržel co nejdéle, doporučujeme se osprchovat ne dříve než za 12 hodin. Pokud ale využijete i masáž, pak je vám sprcha po skončení plně k dispozici. Naše pivní lázně kombinují propojení zábavy, neomezené konzumace českého kvalitního piva Bernard a léčivých účinků pivní koupele. Každý náš host dostane na závěr originální suvenýr, lahev piva Bernard s historickým patentním uzávěrem a certifikát o absolvování procedury s jejím podrobným popisem. Pokud se u nás klientovi líbilo, můžeme doporučit i pivní kosmetiku nebo naše originální pivní lahve a půl litry jako malý suvenýr z pražské návštěvy lázní. V každém případě si užijete obrovskou zábavu a ještě uděláte něco pro své tělo. Proto náš slogan zní: léčíme vaše tělo zvenku i zevnitř.